Ahoj malířky a malíři, vítejte u dnešního dílu Domalováno a jdem se podívat na obrázky, které jsem tenhle týden vybarvila. Byl to takový celkem jako týden na pohodu, že se mi nechtělo do ničeho složitějšího moc. Fakt jsem jako spíš preferovala jen vzít pastelku fixu a čmárat. První takový počin je fixa má Touch School a vybarvovala jsem tyhle. Asi to mají být okna vitrážový, ale já jsem to pojala prostě jenom jako obyčejný vzor a tím jsem zavzpomínala na antistresové omalovánky pro dospělé, už jsem je strašně dlouho neměla v ruce. Před chvilkou jsem dokončila písmenko R v abecední omalovánce. Vzala jsem na něj pastelky Guanghui a fakt jsem si tady jako neřešila nějaký jako barevný schéma nebo tak. Vyloženě jsem tahala pastelky tak, jak mi přišly do ruky. Většinou ty nejdelší, co tak hezky trčejí z té krabičky. A dopadlo to takhle. Omalovánka Nice Little Town ABC. Houbičky jsem vybarvovala pastelkama Iroi, ten, který jsem taky už strašně dlouho neměla v roce. A absolutně se mi nechtělo řešit nic podle skutečnosti, takže zase prostě jsem brala odstíny tak, jak mi přišly zrovna v tu chvíli do nálady a takhle to dopadlo. A mein Herbstspaziergang a fakt jsem si to užila. Další podzimní obrázek je tenhle ten. Vybarvovala jsem ho pastelkama Crayola, na pejska jsem si pomohla bílou poskou a já mám prostě podzimní obrázky ráda, protože mi tam jsou příjemný ty barevné kombinace, prostě žlutá, oranžová, červená, hnědá, to jsou moje odstíny, které jako mě bavějí na pohled, prostě jakový ty teplý, hřejivý, takže jsem si maximálně tenhle obrázek užívala. Akorát tohleto děťátko, to je takový zvláštní, teď už jako není takový strašidelný, ale když bylo nevybarvený, tak mě maličko přišlo takový jako nějaký mutant, nebo takový jako stařeček v malém vydání v miminkovských oblečkách. Takže tak a omalovánka 100 Autumn Scents od Coloring Book Cafe. A už jsme na vzorech. Fixy tady Style File a jen taková rychlovečka, nějakou hodinku jsem si hrála s touhle mandalkou a když už jsem byla tady, tak jsem pak vzala Touch School Fixy a užila si tohleto taky naprostá rychlovečka, až na to, že samozřejmě mě tačkuly zlobily, protože myslím asi po třech nebo po čtyřech lístečkách mě došel tenhle ten takový pískový odstín, tak jsem to pak dodělávala jiným a přebarvovala ještě ty původní, takže maličko jsou tady ty lístky rozdílný. Omalovánky Mandalas. A zrovna celkem taková rychlovka byla tahle ta mandala, taky jsem na ní vzala Touch School Fixy a pokřtila jsem omalovánky Rose Windows. A poslední vzor tohohle týdne jsem vybarvovala gelovkama, s tím jsem si jako teda dala práci, myslím 3 nebo 4 dny. Protože je zajímavý, ty neonoví, oni vůbec neubejvají a po první vrstvě vypadají hrozně, jsou, dělají takový jakože mezery tam, takže a hodně se otírají o ruku, i když jsem si tam dala kapesníček, jela rukou na kapesníčku, tak stejně se jako ošoupali, takže všechny ty oranžové zelený jsou 2 vrstvama ještě ke všemu. A mezi tím nějaká lesklá stříbrná. Takže tohle byla fakt dřina. A omalovánky Geometric Patterns. Tak to byl můj týden. Doufám, že jste se měli hezky. Že se hezky budete mít. Děkuju, že jste tady byli se mnou.
malujte a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Ahoj!